Ahoj, pizzom, hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Nemesis. A tahle série zdá se míří ke svému konci. Velmi nešťastnému, možná rychlému konci, uvidíme. Pač nastala krize a objevila se zde pretorinská zhouba. Pretorin Scourge. A řádí tu. Velmi hodně tu řádí. No, co se stalo na streamu, je to, že Hiranská republika byla prohlášena krizí. Teda, mně přišlo, že vy si jakoby tím perkem vyhlásíte sami sebe krizí. Ale tady z našeho pohledu to vypadalo jako, že Hiraněni něco udělali a celá galaktická komunita jako ne, ty jste krize, boom, všichni jdeme do války proti vám, jo, takže my jsme teďka aktuálně ve válce, celá galaxie proti Hiranianům, protože oni postavili ničitele hvězd, tu novou zbraň, pomocí který můžete ničit vlastně hvězdy a tím celý soustavy. Tělo zajímalo by mě, co jsi si tak nějak automaticky odpověděl sám ve své hlavě, že co se stane vlastně s těma obydlenýma planetama v té soustavě, když zničíte tu hvězdu, no co se stane asi, puf, vybuchnou. No, jako se stalo tady tady bouchla hvězda, tady to odpálili, krásný efekt normálně přes celou obrazovku, úplně supernova, nebo co to bylo. A ono vám to zahlásí, že použili zbraň a když na to kliknete, tak se odehraje ten efekt vizuální. A místo hvězdy vznikne černá díra, kam vede teda, nevím, možná tam někde bude Matthew McConaughey a knihovna, ne, dobrý. A tady máme ta tělesa ze soustavy, že jo, planety, pravděpodobně plynný obry, nebo co to tam bylo. Možná mají asi jeden, ne, mají víc. Jsem chtěl tady peskovat paradox, že mají jenom jeden typ trosek těch planet. Možná mají, jenom jsou jinak natočený vždycky. Možná to je jenom jedna, to je jedno. Ale vypadá to hezky docela, no. No, ale vlastně celá galaxie jde po nich. Oni si spawnuli, to bylo strašně jako podivný. Já si říkal, takže oni budou krize, takže krize jako není, ne, oni jsou krize, ale pak ještě krize, že jo, jako ta skutečná krize, to za prvý. Za druhý, oni byli prohlášeni krizí v momentě, kdy v podstatě dobrá polovina galaxie s nima už válčila. To za prvý. Za druhý, celý tohle to bylo hiranský, vlastně až tady dolů, my jsme si tady sebrali kus. Takže celý takhle tohle to bylo hiranský. A byl to ale dobitý všema ostatníma, Belmakosou, Sildusem, Xildar, tady těma Cleansers of Marbel a tak dále, jo. Ty všichni měli dobitý, nezbyla jediná hiranská soustava. I všechny planety byly dobitý, nebo asi všechny, možná nějaká zbyla, nevím, těžko říct. Každopádně v ten moment byly vyhlášení krizí, v ten moment některé soustavy najednou přestaly být dobitý, najednou se jim spawnuly nějaký flotily, ale i tak byly furt patetik a stále jsou, myslím, že patetik. Crisis aspirant, on je jako aspirant, ok, stále jsou patetik a prostě nepředstavují nějakou zásadní hrozbu, teda kromě té zbraně, pomocí který můžou ničit jakoukoliv vlastně soustavu chtějí. No, nejenže v ten moment najednou, když celá galaxie se soustředila tady na ně, což nemuseli, protože jako my bychom je přijeli sami třeba osobně, tak v ten moment se tady v Xildarském prostoru začala objevovat tahle zhouba. A to jsou prosím pěkně jako jiný hnusáci, jo. To jsem ještě neměl tuhle krizi. Máme ji nově. Mají takovýhle, jsou to zergové víceméně prostě. Nějaká organická hnusota ve vesmíru, takový hmyz organický. A spawn more overlords. Mají dvě vlny, první vlny byly o síle nějakých 30 000 flotily, druhá vlna už má flotily o síle 90 000, jestli přijde třetí, nevím, to bude sranda. Každopádně zabírají planety i, nebo jestli si vytvářejí vlastní, nebo možná spíš zabírají tady Infested World, nakažený svět, bylo by dobrý na to mít asi kolosa, to zmasakrovat. Já jsem přišel o Mintaku, o soustava Mintaka a přišel jsem o flotily. My jsme jako tu jejich flotilu trošku podsouchali, ujdeme štíty, samozřejmě, to organická nějaká
organický hnus, mají armor. Nevíme, co mají za zbraně. To je hnus, že si nemůžete podívat vlastně jako v tenhle moment na zbraně. Jako technicky za to můžu, na Wikipedii, že jo. Tam to je, protože ty zbraně se asi nezměnily od té doby, co to vlastně před tímhle pečem to šlo se na to podívat, když na vás zautočili. Ale po tomhle peči to nejde, protože potřebujete špionáž. Jak mají mý kobariáni, tady, jsou tady mý kobariáni, kteří vypadají jako lidi, být špioni u tohohle obrovského oka. Nevím, hlavně to ani nejde, myslím, že. Když se podíváme na ně, Crysis, espionáž, nejde. Nemůžeme na ně špionovat, takže nemáme žádný intel, nemáme žádný informace, nevím, co mají za zbraně. Takže jako, já se můžu podívat na zbraně na Wikipedii. Chci se na to podívat, jako nechci, protože ta hra mi to nedovoluje, takže by to bylo takový jako nefér. Já chci hrát prostě tu hru a ne tady být otevřenou na druhém displeji, na druhém monitoru Wikipedii, že jo? Ale na druhou stranu je to podle mě stupidní věc. Vůbec to, že nevidíte zbraňový systém, je podle mě hloupost. Přece jenom, když bychom se jako zkusili nějak nad tím zamyslet, tak v momentě, kdy se střetnete s nějakým takovým protivníkem, tak na všech těch válečných lodích a všem možným jsou různý senzory, a který zachycují prostě nějaký údaje a tohle z toho a změří, zachytí prostě, voskenují tu loď, zjistí, co to má za zbraňový systémy, s jakou sílu, jaký energetický hodnoty to vydává, jo, a bum, a máte prostě nějaký údaje. Jo, neříkám, že já bych okamžitě třeba hnedka věděl, jako co a jak, ale myslím si, že by bylo fajn třeba po pár střetnutích s tím nepřítelem mít ty informace, no, nebo nevím. Přijde mi to trošku jako hloupý, že to nevíme. Já potřebuji tady amenities. Tady není amenities z nějakého důvodu. Tady není guvernér ani z nějakého důvodu. Musíme tohodle. Já tam mám ještě jednoho guvernéra, tyjo, toho vezmu. Já ho nareketuju jenom tak, aby se neřeklo. Protože ten má kriminalitu minus. Když já možná spíš budu potřebovat. A budu mít jiný problémy než nějakou kriminalitu, ale spousta budov můžeme stavět, ale musím říct teda jako, že ta poslední změna, co oni provedli s tím já potřebuji amenities tady. Získat tady z něčeho amenities? Co provedli oni s tím pečem? S tou populací v posledním peči. Tak to je docela fajn, to se mi líbí. Zatím je to v pohodě, zatím jako nemám... No problém. Tak tam dáme divadla, no. No problém, populace rostou, populace jsou. Jo, takže jako v pohodě. Nevidím v tom nějak moc velký problém. Možná bychom měli začít trošku taky Aloise řešit, pač. Já mám... Naval capacity mám, ale nemám ty lodě. Pač mi porazili flotily, my jsme se tady střetli na Mintace. Jako já jsem tady trošku dělal výpad, porazil jsem jejich 30-tisícovou flotilu se svou nějakou, co to bylo, 35-tisícovou. Takže tak nějak jako vyrovnaně. Porazili jsme další flotilu, tady jsme pomohli spojencům tady bojovali. No a jenže oni, pak se objevila ta druhá vlna, to bylo asi tak dohromady 90 tisíc, jako 6 určitě, myslím, že tady někde se objevilo, tady jsou tady 1,90, tady je 90 a 50, tady je 90, tady 90, 90, tady 27, tady 102, to jsou dvě 90-kový, které se spojily. Tady 90, 90, 80, no, takže prostě je toho hodně, no. Jednu, tady jsme se po ní pak, já jsem skočil, opravil, doplnil, stáhl jsem všechny víceméně, kromě téhle flotily jsem stáhl všechny, ještě tady ta se opravuje teda. Všechny flotily sem a střetli jsme se tady s tou jejich jednou 90-tisícovou. Tu jsme víceméně porazili, jenže pak ta přišla další 90-tisícová a ta nás doklepla. Takže to nebylo hezký vůbec a to se nepovedlo. Alois nějaký mám, pojďme stavět. Já mám nový typ lodí, Plasma Class.
protože oni nemají štíty. Takže... Takže jsme vytvořili na streamu Plasma Class. Kde máme plasma. Oni ještě vystřelili, oni jinak mají stíhače nějaký. Takže... to tam lítá taky. Pak mají nějaký projektily, což nevím, jestli tohle je schopno zničit. Když tak uvidíme. Já jsem každopádně chtěl taky nějaký stíhače, ale plus máme tyhle ty plasma kanony, který nedělají poškození vůbec štítům, což nepotřebujeme, ale dělají 100% poškození armoru a dělají 50% navíc poškození trupu. Takže to jsme trošku upravili naše ty, naše lodě. Pak tu máme teda tenhle ten dělostřelecký titán, který je asi v pohodě taky. Plus armor, plus hull. Já nevím, můžeme se podívat, jestli můžu vyrobit ještě lepšího titána třeba, co má 564. Můžu plazma kanóny, čistě plazma kanóny, no, to bude mít horší. Jakoby technicky za to bude mít horší, ale zase na druhou stranu bude dělat víc damage, jo, protože to je 50, je to 100 a 50 vůči 50 a 75. Ne, on to nebude starý. Ten dělostřelecký si myslím lepší asi. Dělostřelecký je lepší. I přijde. No nic, takže takhle. Takže to je taková rekapitulace. Ještě máme jednu flotilu pryč, teď budeme sledovat, co udělají s touhle flotilou. Jo, ta pokračuje dál. Ta fakt pokračuje dál, takže to je výborný. Takže s těmahle flotilama já se musím stáhnout pravděpodobně. Co uděláme? Co tady máme za sílu? 74 a 10 084. Ty vole. Tahle nemůže skočit. Jak dlouho ještě nemůže skočit? 140. A navíc je totálně vymlácená. Okay, to by bylo jedno úplně. No a oni ještě dobývají tohle z toho. Yikes. Otázka, jestli to budeme bránit, ty vole, okej. No, jedna, která rozhodně, tady zrušíme plasma class produkci lodí, aby se nám vrátil Alois, protože tady to nedostavíme. Kolik to je? 53, 74, 84. Jaký pocit, že to prohráme. To prohráme, no, o 20 000 slabší flotilo. Mně se nechce stahovat odsaď. Jako fakt nechce. Z jednoho prostého důvodu, že to přeruší spojení mezi našim impériu. A pak můžou jít, kam se jim zlíbí. Teď otázka, kam chci jako jet. A pravděpodobně na Korint se stáhneme. Hele, ty vědecký, ty se stáhni úplně pryč. A ostatní okamžitě pryč. Já radši co nejdál dám. Ten titán je brutálně zpomaluje teda. I když tenhle ne? Počkej, on má, to bude admirál s nějakou rychlostí, co? Sublight speed 10%, okej. Okay. Tenhle má sublight speed 20%, proč je tak pomalej do prčic? Impulse thrusters? Tenhle jsou rychlejší mnohem, what? Impulse thrusters? Tak já nevím, jako proč tenhle je o tolik rychlejší a tenhle je o tolik pomalejší, i když tenhle má 20%. Tenhle má 10% a tenhle má 20% sublight speed navíc a přitom tenhle je pomalejší. No. Oh shit. Oh no. Oh no. Oh no. Bohužel. Bohužel. Shit. Oh fuck no. Já věděl, že mám poslat po okraji, já myslím, že to bude dobrý. Proč je ta flotila tak pomalá do prčic? Kdy je můžeme stáhnout? 26 dní, to nevydrží 26 dní v tom boji. Už nám poslat zpátky, nebo ty už jsou tady až. Vole.
OK, nemá smysl přicházet o obě flotily. Stáněte se na Eugizim. A to je nová flotila, kterou jsem teďka vybudoval. To je kompletně nová flotila, kterou jsem teďka vybudoval. Tady na Korintu ještě nedá, ještě před tím útokem jsem. Prčíc. Ach jo. Mining station lost to enemy action. Spaceport lost to enemy action. No, statečná to obrana, ale nestačí to a nestačilo by to. Čtyři bitevní lodi a titána jsme přišli, ty vole, okej. Okay. Yikes. Jo, dobrá, kdy se to vrátí? Ježíš, dvě mám flotily v loji. Červena, srpen, 58, to je teďka za měsíc a za 3 měsíce, okej. Okay. Dobrá. Ach jo, tak já musím masivní výroba flotil. Okej, okay. Titán, plazma, tady mám kolik hodinic, dvě plazmy. Plazma. Já vím, že můžu dát ship designer, ale já to zatím uděláme takhle. Zatím nebudeme ship designovat. Já už nemám Alois, ok. Teda ship designer, fleet manager. A zatím to nebudeme hrotit. Jako teď by se mi docela líbilo, kdyby se stáhli, no. Science division reports a new breakthrough. Dobrý, zatím se stahujou. Jako ty krize většinou oni to mají naprogramovaný, takže oni se objeví někde a pak udělají výpad a zaberou spoustu věcí a pak se zase pak zůstanou jakoby na místě a dál se nerozšiřujou. No, ale jestli to bude případ i tady Mega Shipyard, to by se docela hodilo, co teďka? Krát já to nepostavím, pač na to nebudu mít Alois. A bych mohl nakupovat ještě víc tohodle. 125 možná, zkusíme schválně, kolik to udělá energy kreditu. Our pioneers have made planet fall. Wow, to udělalo trošku hodně energy kreditu do mínusu. Koukám, že ta cena bude asi trošku masakrozní, tak to zkusíme takhle. S tím, že prodáváme ještě něco takového, tak to prodáme třeba takhle, tak uvidíme. Jo, a já kolonizuju tady teda tohlensto. Tady jsme kolonizovali kus vesmíru. Jak teďka budou postupovat ty pretoriáni, nebo pretorini? Tady mají, takhle můžou, tady tohle zabrali už, tady tohlensto zaberou, tady zaberou tohle. A pak teoreticky můžou jít do nharského prostoru. Jenže to je podle mě už strašně daleko pro ně. Jo, jakože oni se dál rozšiřovat nebudou. Tady můžou jet takhle do nharského prostoru a to pravděpodobně zaberou tyhle ty věci. Tady jsou už. Pojedou, já si typu, že pojedou tak sem jako někam. Možná jestli ještě naťuknou ty Glyraniany, uvidíme. Každopádně o nás se docela dost bojím, protože my jsme poměrně ještě blízko tady ten úvodní vstup. A my jsme strašně blízko toho úvodního vstupu, takže oni pojedou dost možná ještě třeba sem takhle. Otázka, jak oni jsou naprogramovaný, jestli musí jako zabrat nějaký X planet, nebo jo, jako jak to mají, nebo jestli to je na programovém rámci jako rozsahu, to znamená zaber soustavy v nějaký radius mají a v tom to zaberou, nebo zaber určitý počet soustav rovnoměrně, že jo, od toho bodu počátku, nebo nevím, nebo jsou třeba ovlivněný i agresivitou vůči ním, jo. Mně přišlo, že jakmile damage to endgame crisis faction 50% to potřebuju, dej to sem Defender of Galaxy. Nakopeme vám ty hnusný hemizácký řitě. Tak, pro mě nejzásadnější a nejhorší teďka aktuálně tohle a to, že tady je Elbrána. Z Elbrány můžou skočit do Terminal Egress a z toho můžou skočit k nám. Proto tady furt zatím nechávám Knurakovou flotilu 46 000 síla, plus je tady
21 000 cíla stanice. Ani jedno by velmi pravděpodobně nestačilo k nějaký, řekněme, efektivní obraně. A uvidíme, no. Možná bych měl dělat platformy, když mě, já tady stavím jontový kanon, tak uvidíme, co to udělá. Když mi přijde, že ty platformy jsou docela zbytečný v tomhle případě. Oni jsou dobrý jakoby na začátek, jo, v těch první polovina hry mi přijde, že jsou dobrý platformy. Že to, jo, on nemá plazma vůbec lodě, plazma bitevní lodě. Mně přijdou, že jsou, to jsem se lekl trošku, že nejsou vůbec jako marný, jo. Protože mají efekt úplně jednoduchý, a to takovej, že máte sílu, já nevím, máte stanici o síle 2000 a nepřítel má sílu, já nevím, 2000 nebo 15 nebo 3000, tak jako úplně si zase tak netroufne na vás zautočit, jo? No shit, kde, co, jak, proč? Ne, oni se vrátila ta... OK, tak teď přijdu i to, ten zbytek. Může mi někdo vysvětlit? tohle nechápu. Prosím všechny odborníky, kteří mají nahráno stovky a tisíce hodin na Stellaris a kteří tomu rozumí líp jak já, protože já to nechápu. A možná se to změnilo, nevím. Tahle flotila vznikla na Korintu. Respektive první loď tady vznikla, Titán. Z toho jsem vytvořil přes Fleet Manager flotilu, naházel jsem tam lodě, dal vyrobit vše. Začaly ty lodě tam připlouvat, že jo, z různých stanic a takhle tady. A to bylo asi všechno, protože nikde tady jinde, jako poblíž stanice nejsou. Jakmile ta flotila byla hotová, přesunul jsem jí sem. Tady jsme bojovali, ještě ona nebojovala ani, já jsem jí tam neposílal, pač to bylo zbytečný, takže jsem jí nechal tady. Tady teďka prohrála a byla zničená, respektive ustoupila, skočila pryč. Proč se objevila zpátky tady, na týhle? V téhle soustavě, která ani nepatří nám, je našeho vazala. To za prvý. A za druhý... Proč? Proč nebyly... Domovská stanice musela být to tady, ne? Proč neskočili jich zpátky? Vždycky to skákalo do domovské stanice, ne? Nebo to skáká... Nebo to teďka skáče jako do nejbližší spojenecké stanice? To mi chcete říct jako, že jsme ve válce a teď najednou bojujeme a tady mi zničí flotilu, která skočí pryč. Pohotovostně a objeví se tady a nepřijde dál a dorazí. Je trošku jako... OK, takže zase pryč, jo? Takže jsme přišli o další tři lodě, takže teď se kde se objeví, jako jo? Tohle... Já možná chápu, proč to... Jestli to je změna oproti tomu, co bývalo. Zničí kešku? Nezničí. Já možná chápu, proč to udělali, protože je dost možný, že si spousta lidí jako stěžovala na to, jak probíhají války, že jo. Vy střetu si dvě obrovský flotily. Výsledek bitvy, zničená jedna korveta, dva destroyery z těch třeba 40 lodí. Jej. A loď se objeví zpátky u hlavní soustavy a můžete znovu bojovat. To je otravný, protože takhle si jednou flotilou válčíte třeba 20x, než ji jako zničíte, že jo? Ano, to je otravný, to chápu. Ale proč... A možná se to tímhle snažili tak nějak jakože řekněme, já nevím, kompenzovat ve smyslu, že... Nahrové jedou. Ve smyslu, že tak tu flotilu, ta flotila neskočí úplně někam dopryč, daleko, ale skočí těsně vedle, takže ten útočník má šanci jí dorazit, že jo? Proč to neudělat jako jednodušeji ve smyslu ty ztráty v tom boji budou větší prostě a že ta bitva, ten výsledek té bitvy bude znatelnější nebo citelnější. Jak zdrhají ty vole, oni jsou blbí úplně. Oni je nezachytí v boji, tyhle jsou blbí, tyhle nejsou blbí. To trvá než skočej. A jo, že dřív prostě ty ztráty v bitvách mi přišly mnohem větší. Než teďka. Nevím. Tak. Bitevní lodě. Basic. On má jenom jednu. On má dvě plazmy, jednu artinu. Potřebujeme tak dvě. Tak
arty a plazmu. OK, tak aspoň arty. Sildus se docela zmohl, protože zabral veškerý to hiranský území. Šmejt. Já jsem mu tady trošku pomohl, pač jsem jsem nepochopil to fungování toho zabírání těch soustav. Respektive v té válce proti té krizi jste všichni spojenci. A Sildus zabral tohle a já říkám, skočím sem a zaberu si to odsaď dolů. No, tak jsem dobil tohle a bum, byl to Sildusu. Říkám, what the fuck, to měli asi naklejmovaný nebo co. Tak jsem koukl tady na soustavu a tam bylo, že není naklejmovaná, jo. Tam bylo currently not claimed nebo něco takového. A říkám, super, tak jsem tam zautočil, zničil to, bum, byl to Sildusu. No a pak až v chatu jste mi řekli, že na streamu, že vlastně to připadne tomu, kdo má ten sousedící systém. Takže jsme skočili jsme dál a začali jsme to zabírat odsaď a chtěli jsme zabrat. Tohle nám ještě vzali, ale ten zbytek jsme chtěli zabrat. Je trošku zvláštní systém. Že vlastně i když já to dobiju, tak to připadne tomu vlastně kdo s tím sousedil. Šestnáct, to je co? To je 40-52. No jednu můžu poslat takhle a jednu můžu poslat takhle. A jednu můžeme poslat takhle. A jednu můžeme poslat takhle. Jo, jak se tady rozšířují šmejdi. Já jsem zvědavý, jestli jim něco jako vyloženě, jestli provokace nějakým způsobem vyburcuje k větší agresivitě. Já teďka zkusím s nima nebojovat aktivně, nevcházet do protiútoku, protože celá ta naše galaxie, vlastně většina flotil je tady. Tady je většina flotil, celý galaxie. Bojovali s těma hiraněnama. A tady prostě chybí. Tady se harové brání sami, víceméně. A bohužel umělá inteligence zase dělá to samé, co vždycky, a to, že poslala třeba, tady byla situace na streamu, kdy oni poslali prostě 20-tisícovou flotilu do té jejich 90-tisícový. Ne, že by ta 90-tisícová jako vychytala někde a zautočila na ně. Ne, oni normálně tam vjeli do toho systému s 20-tisícovou flotilu a poslali. Hele, normálně mě se zase ta loď objevila tady, ty vole, ty soustavě. Homebase none. To je možná reset, to možná je... To je zvláštní tohle. To je strašně divný. Nevím, proč to takhle funguje. Tady upgradeujeme, tak necháme upgradeovat. Science Division report success. Tak, kolik máme času? Ještě máme chvilku. A výzkum musíme pohnout trošku taky, no. Vlastně proti těmhle s tím šmejdům je skvělý všechno, co dělá zvýšenou damage proti pancíři a trupu. Na štíty si můžete totálně vykašlat, štíty nepotřebujete. Žádný zbraně, který dělají poškození štítům, nepotřebujete. My máme teda jakoby na některých těch bitevních lodích máme Arc Emitory, myslím, že. Tady máme Battleship Disruptor. Jo, ten penetruje štíty, penetruje i armor a jde rovnou na trup, takže to taky jako docela dobrá záležitost. Rozhodně to neuškodí. Pak máme disruptory taky, rovnou na hull, rovnou na trup. To samý stíhači, ty ignorují štíty a dělají 50% víc proti pancíři poškození, takže to je taky ideální věc. Možná bychom mohli dát kolonizovat nějaký habitaty nebo planety. Uvidíme, jak to tady vychytáme. Já tady mám stanici, tady jsem začal dělat tohle, dej mi konstrukční lodě dvě. Dvě? A jedna bude stačit asi, zbytečný dvě. Teď to zadám
do úkolů a oni to budou postupně dělat. Tady máme planetu ještě, jo. Nevím, jestli tady chci teďka aktuálně něco. Proč já upgradeu tady, když tady to je 4, tady jsou 4 loděnice, pršic. No tak uvidíme, Xildar tady přišel o nejvíc území, vlastně ty jsou tím nejvíc zasežení, ale oni mají ještě celý tohle sto, no. Problém, že to je spojený, tady oni mají 4 červí díry, jako, to je masakr, no. 4 červí díry tu mají, Jantovej kanon bude hotovej, to je krásný. Může tahle flotila ještě něco pojmout? Ježiš, tato ještě může pojmout. Ještě 2 bitevní lodě, no výborně. Tak ti, počkej, co čeho máš málo? Plazma máš 3, arty máš, jo, plazmy dáme. To všechno nepojmeš? Co to je všechno? Plazma, disruptor. Máš kolik disruptorů? 4. Hej! Jo, oni se upgradujou do prčíc vlastně. Říkám, proč to nechce vzít? Proč to nechce vzít? On se upgradeuje. Okay, nic. Co tady? Perko, jak se zachránil na ty jedný bitevní lodi, tyjo. Ach jo. Plazma, kolik máme plazem? Tady nemá žádný plazmy do prčic, to je tohle, to plazma disruptor. Se rozděl, kamaráde. Takže počkej, tebe dám do háje, disruptorovou lodi dám do háje a tyhle si dvě spojíme, tak ty máš ještě jednu bitevní loď, můžeš vzít. Je pato. OK, tak jo, vezmu ještě jednu bitevní loď. Teď jsme na maximum 160. 160 a upgradeni si to, dobrá. Takže tahle ta Perekova armáda se přesune třeba sem. A Kristiánova flotila má sílu 61 tisíc. No, potřebujeme trošku větší sílu ještě, no. Je to slabý, hele. A už sem jedou dál, už jedou dál. OK, Kristián je ready. Kristián, no, není ready, on upgradeuje do prčic. Já se budu bránit, tohle je relativně prázdný systém, jo, to mě tak netrápí. Tady ano, tady bohužel přijdeme o planetu. To je jasný, to bohužel, ale já jsem teda jako, chci bránit tohle. oni k nám budou uprchlíci chodit. Ajajaj. Těch moutů bude mít málo, co? Je to hotový? Není to hotový. Tady je to hotový, tady je to hotový. Všechno to vezmeme dohromady. Ano, 138 jenom. A je slabý, tady máš další lodě. A titána tu ještě děláme. Ty máš titána? Ty nemáš titána, ty dostaneš titána asi. Takže uvidíme, kam tenhle pluje. No, ten pluje nahoru, že jo? OK, tak jako je tohle může zabrat, tohle bohužel necháme na pospas, to se nedá nic dělat, ale tohle budeme bránit tady. Velmakosa je galaktický custodian, což by měl být jako ochránce, že jo, galaxie. Ne? Myslím, že as a first man, Velmakosa government is now charged safeguarding galactic community from all potential threats. Takže on teďka chrání, není tady nějaký repel? Repeal, ne. Není tady nějaký bohá jako rezoluce proti té krizi?
Defense and War. Tady, declare... Ne. Jo, vy můžete vyhlásit ještě krizí. A, oni se můžou prohlásit krizí, ale vy můžete vyhlásit krizí. Proto to tady je, okej. Okay. Já na tyhle věci moc nekoukám, protože on to stejně já nevím, mě to přijde zbytečný tyhle věci, takže to je jedno. No, tady asi nebude nic vůči krizi. Ne, jaký koordinovaný postup, nebo... A je, oni jedou na obě strany, okej. Okay. To znamená aktuálně... Jako hlavně, ať nepoužiju Elgateu, jako jestli používají Elgateu, tak jsem v loji. Na dvou frontách jsem ještě schopen se jako tak nějak možná bránit, ale na třech frontách už ne. Zatím plně připravená a funkčně pouze je pouze Kristiánova flotila. Kolik toho tady máš? Ty máš plazmy. Dvě plazmy, dvě artiny, plazma arty. Stav, uprchlíci k nám proudějí, ty bláho. Proudí k nám uprchlíci! Hoši. Tak jo, prkínka. No my se tady ubráníme teda, no. Tady budu muset vzít tyhle dvě flotily a bojovat proti týhle flotile. A pak se obávám, že budu muset vzít tuhle flotilu a skočit s ní sem a pomoct Ordelově flotile. Jak dlouho máme relik ještě? Cooldown? 256, ok, dá. Spawnujeme relik, ten nám dá nějakou flotilu aspoň. Ale... Jo, tohle je tragický, bude válka o přežití a na streamu pokračujeme. Plou dál, ty mi zničej tohle. Musím. Je to problém, že mi to může dobít, že jo, kdokoliv zpátky, že přijdu o svá území, no. No, jako takhle, budoucnost Kobariánské unie je zajištěna tady v relativně vzdáleném tady části galaxie, tak snad se nám tady podaří přežít a zajistit pokračování. Ach jo, to bude něco, hele, pokračování v sobotu na streamu, tak přijďte. Začínáme v 18.00, Stellaris pak je někdy zhruba před 8.00. Takže uvidíme, jestli se ubráníme. Plán je jasný, dvě flotily, tady se někde střetneme třeba proti ním. To jsou slabý systémy, o ty nemá smysl bojovat, ale tohle 31 minerálů, což znamená teďka tak třetinu produkce naší. A jo, tady se střetneme proti téhle flotile, uvidíme, jak daleko oni pojedou. A případně se střetneme tady někde. Tady je to pitom, jak je to rozdělený. To by se chtěl střetnout někde buď to na Ulimu nebo Intoru, protože když bychom se pak museli střetávat tady, tak už je to takový op systémy. Ještě tady je to rovnou už. No, bude to zajímavý. Každopádně, pro dnešek je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris. Pokud se vám líbilo, dejte prosím like a přijďte na stream. A to je všechno, mějte se krásně, čau.